Násobení a dělení čísly 6, 7, strana 9, cvičení 5, přečteme si zadání. Vypočítejte. Nezapomeňte, že příklady v závorce počítáme nejdříve. Zkusím na to nezapomenout, jdeme na to. Závorka. Mám počítat nejdříve. 35 děleno 7 rovná se 5. Počítám v příkladu, to znamená, že si tam tu další část příkladu přepíši. 5 plus 66 rovná se 71. Závorka je opět na začátku, takže ji vypočítám i hned. 72 minus 9 rovná se 63. Přepíši druhou část příkladu nebo ten závěr, 63 děleno 7, dopočítám, rovná se 9. Pozor, závorka není na začátku. Takže musím obsat ten začátek příkladu, 53 minus a tady, že počítat nejdříve závorku, Čili obsali jsme a teďka nejdříve spočítáme závorku. 42 děleno 7 rovná se 6 a dopočítáme příklad. 53 minus 6 rovná se 47. Raději spočítáme ještě něco. Tak, když se na ten příklad podívám, musím si uvědomit, kde je závorka. Závorka je na začátku, takže můžu začít hned. 36 děleno 6 je rovná se 6. Přepíšu minus 5 rovná se 6 minus 5 rovná se 1. Stejná čísla, ale obrácené, zaměněné, zaměněná znamenka. No, uvidíme, jak to dopadne. Zase, závorka na začátku, musím vypočítat nejdříve tu závorku. 36 minus 6 rovná se 30. Děleno 5, přepíšu to tam, rovná se 6. No, úplně něco jiného, úplně jiný výsledek. Tak pozor na to, nezaměňovat. A tady zase chyták. Není závorka na začátku, takže se k ní musím, no nevím, prokousat třeba. Takže opíšeme začátek. 57 plus vypočítám závorku, Zatím jsem nic nepočítal, zatím jsem jenom opisoval. 28 děleno 7 rovná se 4. No a teďka to dopočítá. 57 plus 4 rovná se 61. Takže až budete dělat třetí sloupeček, uvědomte si, kde je ta závorka. Pokud je na začátku, vypočítejte ji. Pokud je vzadu, nejdříve něco opište, a potom vypočítejte tu závorku. Tak, rozumíte tomu? Držím vám palce. Dejte se do toho.